zastaveništěm Outlaw. Ne, tak zastaveništěm to nejsem já. Tak vole, jsem snad Outlaw, vole. Tady Kumare. Já vás vítám u dalšího Breaking Pointu. Ho? Už dobíhám za klukama a uvidíme, co se stane. Oni tam budou střílet. To je ten... Azimut. Nula. Dám, jo. To je sever a to je? Jo, tam zombiky vidím, jo. Ty nemáš ještě celkem čas, vylutuj si ho. Ty vole. Jo, mám čas, fakt. Kuba je mrtvý, jo. Aha. Dostal jsem mu. Je to, šlo to zprava, no. No, jak se má přiběh, ne? Zleva teda. A na tak, Kubo. Dobrý, tak já asi nevím, jestli nechce běžet do spotky. Mám tě vybrat? John, ať si mě vybere. Nebo prostě někdo, jestli... Takže viděl jsem ho? Jo, vidím. Vy běží k těm za ty Ranger Axi. Jo. Čurák, vole. Vyjebaný, vole. Běží na to malý stavení šťátko. Já jsem ho viděl. Stavení šťátko. Tak vole, co to je, vole? Kokoti, vole. Zaserte, vole. Malý stavení šťátko. Mají hladík, vole. Tam jsem si dobře sprintě, jasně mají hladík. Debilové. Tak vole, co to je, vole? Je tam ve okně. Je tam ve okně. V pravém okně nahoře. Yep. Zkus to, ať míří na tebe. Neboj. Zkusím. Stavení šťátku. Stavení šťátku. Dobrý. Zombici mají hladík, stavení šťátku, vole. Tak už mi tu svoji hlavu zasranou, ty zmrde. Mám jenom Iron Scope, ale. Ale já jsem hodně v lese asi. Ale tam, kde jsem. Tak to zkus na východ spíš. Já běžím na západ. Už ho nevidím. Na jeho západ. No, je tam furt. Jde dole. A žer se, vole, ty kurvo! A zdar, vole. Zmrde, vole. Hej, kde je? Já ho půjdu vyloupovat, když tak. Čurák, vole, LS, vole, ještě chce bejt, vole, LJ, ona bí, vole. Čurák, vole. Podívej se mě, když tak Kumar tu kostru. Čurák. Co to je? Nevím. Tak on je tady u mě někdo. Jo, Kumare. Někde u mě na střeše. To já jsem to patře pod ním. Nejsem nahoře úplně. Sejmi ho. Sorry, Pavle. Jak se ti tam dostal, tyho, kolem tebe? Nevím. Já nejsem nahoře. Jdu nahoru na schody. Kde je? Dalšu, za těma. AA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 A
Ale olově ne. Dvě koule. Jo, to je olova. Ale jak tady jsou trostava, ty prasečá koule. A ty zombice mají ty baťohy, a z toho nemůžu nejvíc. To je nejlepší. Pomáde, mám tam ještě kostříčku, kostříčátko. Jo, máš. Kostříčátko. Fuck off, vole. A ho jdu vylutit, vole. Větrární čátka. Knikrejte, vole. Jdeš ho vylutit, jo? Hm. A máš jsme v partě, jak nezabijte. No. Plus, minus. A v jakých těch raxech jsi viděl něco, nebo? Já potřebuji hlavně jinou tu už, jo. Neviděl jsem nic nikde. Jsem to chtěl. Ale my jsme v partě, kumaře, vole. Hele, tam ta nebola asi už zmizla. Jo, asi ono. Tak mu z něj udělal kostru, ne? Ale tak jako... Neudělal. Neudělal, stihl jsem. No. Stihl. A co jsi tam dělal, ty vole? Nevím. Říkám to, on si furt, on prostě, když jsem mu dal, ať si lehne, on si stupnul. No tak asi třikrát, jdeme. Jsme za zdaro. Zombík vylez, další zombík tam je. Tady akorát toho, no. Pavel, tak nic. Po začátku. No, začínám. Tak začnu, no. Kumar to kurví. Kumare! Nevím, ne, já vás nevidím. Mexická vlna, začínám. Kumare! Idiot. Musíš skočit, já nemám, vole. Já nemám skakaní na sebe, nevím. Je, tak jenom já, Kuba, no. Nemáte někdo scope na MŠT? Začínám. Jo, já mám, já ti dám Leopold. Dobrý bug, můžeš tak. Vždycky, a hlava jenom. Není, prosím, že já si můžeš. Mám jenom tady toto. He? Tak akce hotel, takže hotel, hotel, bravo, Charlie, hotel. Akce. Alfa, gamma, alfa, delta. Hotel, hotel.
Tady půjdeš tam nahoru, tady je žebřík nahoru. To vidím, a pak je hromosvod, jo? A pak z druhé strany, jak kdyby z čela. Jdem? Je hromosvod. Komár, Pavel, vole. Koba, a pak až já, vole. Jsem VIP, vole, takže nazdar, vole. Ne mno. Hej, Pavel, máš i druhej, vole. Go. No, vole, až pomalej, vole. Tak teď, jestli nás to má, vole, kolik? 300 bodů hned. Já jsem to kryl, vole, dole, takže. Do kropy, vole. Takže asi ne. Cože? Jsem to kryl dole. No, ale teď. Už nazvete v sobě, vole, gejové. My, blíže kaďák. Tak ta hra... Tak to bude jeden. Tak to je hrozně OP místo, ty vole. Myslíš? Mhm. Tak to je strašně OP, no. Tady vidíš úplně všechno. No, no. Asi jak je nahoru? Aha, dobrý komare. To je až let. Ale Pavle, tak ty riskuješ, hej. Jako Pavle, by si na jinou stranu, vole. By si na jiný hotel, vole. By si na jiný hotel. Bacha, i dnes padneš, hlavně. O bože, budu na zemi. Ale trošku mrtvej. Bože. Já jsem žil. To je docela dost trapný, vole, tohle. Tak to se dívám, že nás tam nezabil všechny na ty střeše, ten idiot. Tady, vole, vidíš úplně, vole, všude. Na každý jednu stranu. Hej vole. Okay. Ještě někdo dole. Hovno na hlavě. To je luxusní vejhled, ty vole. A ještě bych mu tam hodil sirko, aby tak bych to hovno chytlo. Zašla by mu, a zašla by mu hořit šiška. Hoří hovno. Ne, Pavle, jednou proždy nehoří. Záložky. Tady noží, kdo to je, nahoře. No jahoře. Čílej, to já se o mě zvukl. Proč to neřekneš, ty vole? Proč to neřekneš? Já nevím. Tak já nevím. Tam byli dva, že? Já nevím, jestli tam logovali. Ale to... Pískal, že nenašel jsem... Ano, kopec. Kolektor z Pinefielda, ty vole, s tím, s Weaverskoupem. Já umím pískat, to by se zdivil, tak, ty vole. Že bys, ty vole, přišel do okna. Já umím pískat dost, ale náhodou. Já ho nevidím, to se... No, takový malá věž. U letiště. Nejsem. To myslím, jsi jistý? No, jistý 100%. Protože když se podívíš jak kdyby z vrchu, z té věže, když na ní budeš, tak bys měl vidět, teda já jsem tu, jak jsem dostal ten spodu toho letiště, no prostě. Myslím, že nebude umočovače. A to je ta velká věž jako klasická. No však to taky, osamocená, ale na kopečku. Mm-hmm. No, tam mám kopečku z jedné strany, ale z druhé letiště. Jo. No tak to je dost možná, že to na letiště. Janzo. Já furt nevím, kam pořádně jdu, tyjo. Snažím se jít na západ, snažím se obcházet to letiště, na kterém jsem pochcípal tyhle ze zhora, ze severu, nejspíš s mým odhadem. Vůbec nevím, kam jdu. Viděl jsem v pozadí nějaký dvě větrné elektrárny v lese. Ok, tak se tam jdi podívat. Já už přibývám k Angeraxům. Na chviličku. Nevidím ho tam. On je v té bílé budově, Johnny. Já jsem na té bílé budově. No, jenom jestli tady u těch... Jo, dobře. Hej vole, to koušek svinč přibíhám. 100%. Tak, já jsem získal nějakou zbraň do nastaveniště. Já slyším střelbu. Taky. Někdo tady je u mě, dole. Tady je Hunter level 2. Nebo 3. Tady je u mě, Pavle. Musíš... No. Jak jsme střílili u těch dveří. Šel po mě z pistoli. On je kde? Dole pod tebou jsem a on je tam taky na schodech. Komore, pojď do toho bílého baráku, dělej. Je tam týpek, já jsem úplně nahoře. A on je tam na schodech. Skoro mi sejmul pistoli. Mám si vzít pistoli nebo radši s tím tou ČZ-tou? Nevím, ale je tady někde na schodech, teď ho nevidím. Já jsem kulomet. Aby nám nezdrh. Ty vole, teď... Ten týpek si skupil na tom. Komarovek bacha, jo? Je to prostě jaký Hunter. Level 2 to bylo, myslím. Ale on bez toho. Byl na schodech úplně nahoře. A nevím, kde byl on? No vím, byl na schodech úplně nahoře. Teď ho nevidím už. Tady, ty pičo! Oh, dostal jsem to jak sviň. Třeba pomoc. Rychle. Je dole. Jsem já. Tak sorry. Čoká, jsem se lek, ty posraný psy. Po mě tady střelba asi. Budete chtět vylézt na ten, že? A tam asi nebude mít smysl, ne? Na ten hotel.
Já mám když tak tu tribu Vyrominu, tak můžeme natáhnout dolů k tomu žebři. No to bych dal to. Já ti to dám, Kumar, že já nevím, jak to používá. Jsme od vás v remísku na severovýchod. Od toho bílého baráku. Ale jsi nás tady. Počkej, že? No však říkám, že jsme. Ty peku Raxu. Kuma. Jo, nevole. Před něm ano. Běž do baráku 3, 2, 1 teď. Já jsem na. Ježiš, ber ty věci, ty koko. Ale když běžím. Ale ty tak. Telak. A grup, aha, zapomnul. Jo, může to laguje. To jsme prdele znamení do oběhne. Já mám žlutou. Máme žlutou lak, jo. Máme všichni. Ale běžím. Kumar se mi hejbe už. Máš potřeba tu partu, Kumar. Kuba ne. Zpátky už? Počkat, jo, už mě to kiklovalo. Dobrá hra. No. Si to sumárnu, co jsem dneska dělal, tyhle. Běžel jsem, vole, půl hodiny. Tak my po včerejším lagu jsme se rozhodli opět hrát Bornholm a Breaking Point. Tady slyšíte Pavla, který tady už nadává. Kuba bude nadávat, já nadávám. Vůbec nevíme, co se stalo, jsme každý někde úplně v lese, divně. Já jsem tam zahlídl nějaký baráky, takže to zkusím proskoumat úplně na letiště. Třeba pozitivní. Těžko říct, já... Nevím, taky mapu nemám. A se zkusím nějak najít a zkusíme se dohrabat zpět do města. Aha, kde vedeme dnešní souboje. V lese. Tak nám držte palce. Tak já už jsem ve městě. Nebo teda u města, jak vidíte. Můžu toho kouknout. Minutka, řízení. Dobré. Výchlopu. Vypadá to bez zumbíkovatě ve městě. Je zombík u Rexu, těch druhých. Stojí a čumí do zdi. Na hotelu nic nevidím. Aha, tak já rozdíl. No, já tak. Budu těch... My jsme tu. V té kasárně, co jak kdyby... Jasně, Pavle. My jsme tu s Pavlem, s Kubou a jdeme na to. Další den, než bylo včera to natáčení, takže my jdeme tak na to. Před tebou máš jednu, která je k tobě tu kratší stranu a jedna tu delší. No. Tak já budu tam, kde je ta kratší? Já jsem tě měl jíka mutnutýho 10 vteřin, vole, a... Vím plný a... hovno, jako když se začal mluvit, každopádně, vole. Můžeš to říkat jednoduše, když to jdeš říkě, že? Jo. Tak kde jsi teda? No, ty bílý budovy jsem, no jak je ta další strana, jdu tam. Od toho stavní šťátka. Jo, tak počkej. Jdu podél stěny a zkoumám se dovnitř. Jo, počkej, jsem na tebou. Pohodně, pojď. Pojď si provést tu, no ti. A to ti seru, lepěj zabít toho idiota nahoře. Vlastně nic neměl. Pavel potřebuje jídlo. Tady jsem nechával. Takže, pojď. Ale já mám nějaký ten pásek posraný, tak ten je větší, ne? Nebo ta vesta je větší. Ta vesta. Já ti tam dám ještě nějaké zdravotní pomůcky. Tak mě pak krej, vole, nebo jdi rovnou hledat, vole, jdi rovnou pryč a hledat si již ráno nebo umřeš, vole. Půl za tebou. Takže Pavel viděl tamhle na té bílé budově přenu enemáka. My to jdeme proskoumat teďka, tak já to budu natáčet celý, abyste viděli, jak chcípnu. Hele, pojď už, vole, já jdu. A běžím na ten barák, jo? No. Cylindře, vole. Ale co to je hydraulický cylindr, to bude tak zvedák, přímo. To není hydraulický cylindr, to je, vole. Ale tady co tak je? Taká hlava, vole, jakoby, že jo. Cylindr, no není český cylindr, vole. Bude nějaký píst teda v tom případě. Hm. Já to tam pročistím, vole, nahoře. Je, kurva. Tak já jdu tady kvr! Ten... Co? Ty vole. Zaleko, já jdu. Tak. Já jdu na tady ten barák. Na ten druhý. Ten už je. Já už lezu po schodech, vole, jo, tak uvidíme. Jo, já už lezu. Ty propuknu stíničku. Uvidíme. Nevidím. Můžu tam hodit granát taky. Ke mně to nedohodíš. To fakt nehodí tak. Uvidíme, jestli mě vyjede, no teďka. Nevidím ho tam. Nevidím nikoho. Pšš. Si půjdem střílel, jo, jsem, vole. Není. On byl tam jak kdyby z té levé strany úplně. Jak tam spadnul. Jak už tam není teda. Už se někam zmizí.
Ale vypadá to, že tady ty kasárny nejsou proutované. Teda přijde mě to tak... Mně, že by někdo zase pozavíral dveře, což pochybuju. To asi ráno. To má nic nevidím, odsaď. No, pojď. Tady to je nějaký palý poplach, no, tady má s tou střechou, ale... No, náboje. Doufám, že to je palý. Tam se objevil zombík po tobě na té střeše, což moc nechápu, ale... Můžeš? Zjebili se. Ve! Píčo, ale jaký zombík, ale dobře. A já mám sniperku, vole. Takže nazdár. To mi napíše pro ty obrázky nebo to tu hudbu. Tak já nevím, jak je James Blunt tam vyteplený, vole, já si nevím, co chceš, vole. Jako ty jsi mi napsal, tohle je dobré, no a poslal jsi mi video, tak vole, co si o tom mám myslet? To už by ti mě dal to. Zombíci tam nebyli, vole, tak jako já nevím, Kubo, co po mě chceš, vole. Tě měl napadnout, ne? Vidím, jo, to je přesně. To je přesně, tak ten Kubo, to je mazák. Brum, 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 brum. Teďka přijde týpek, vole, trš, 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 trš. Tisíc bodů, vole, tisíc equipů, vole, tisíc všeho, vole. A tam v tom panáku je to, bedna. A postel, Kufr. Prej. Hello man. Goodbye. Vůbec bych se nebál, ty vole, easy. Easy business. Easy business, jak by řekli děcko. To ty bys čuměl před sebe, tak pohodě. Ne, včera, týpek, let, jo? Týpek běží tady k těm bílým těm u jeřábu. Tak ho, proč? Běží dozadu, aha. Tak pojď. Jej, call me level 3. Pej, tak pojď. Já jsem moc začátku ani nevěděl. Promiň. Hej, nůž, ty ve, mám nůž, nazdár. No chce nůž. Sakra. Co děláte, vůlu? Já nevím. On projde a to jde. A když tam upade. A když tam nemusím být. Jsme správní banditi a hlídáme město před nepřiběhne. Všim živým. My jsme čistka. Ve jménu hvězdy. Červený na hotelu. Tohle město vyčistíme, jakože se malej jmenuju. Hotel hvězda. Malej. Vždycky na YouTube, hej malej. Já vím, já to mě úplně dostalo. Potřebujeme to. Rescue us, please. Zachraňte nás, potřebujeme nějakého, ježiš, kdyby nás někdo přiletěl hrozně zachrání, bychom ho zabili, ty vole. Takový hajzlové, ty vole, banditi. Ježiš, zadělej to, ne. Pavle, co vám dávají žrát v té školní jídelní, že takhle prdíš, vole. No to je Kuba, vole. Co? Ještě horší. Vypouštím plyny. Sere červený, vole. Rozhoupej mě. Ty vole, spadl to stroma pilot, o bože. A je tady ke trošičku velký pilot. Taky lachtani dva. Lachtan béda. Ach jo. Tak normálně. Ti řeknu, člověče, nebolí tě tak někdy záda? A kde je to přesně, Kubo? Nechoď tam, vole, tě to bouchne, vole. Vole, jo, tam se, kde to je, tak mě to řekni. To zjistíš, vole, prolez barakce. Až pak umřeš, tak uvidíš. Počkej, tak já to nahrávám. Ať on nejde. Miss mine. Kant kill prej. Nechápu. Že jsme v partě. A tohle mě mi odpalil hejzle. To napsalo jo? Hm. Dobrý, ale odpalilo to. Tak jdeme rok. Tak dík, že nevím. Vidím zombíky, bacha, běžej zombíci. Běží za ní. Jo. Nalazím mu tu na vest, nalazím mu 290. Se vrací na místo, to je určitě.
Když běží tak pomalu, tak se vrátí. Tak kam jdu, vole? Proč mi jako zničil tu minu, hej? Tak já jsem do toho vlezl. Ty vole. Střelba. Co to bylo? Střelba. Co to je tvoje? Střelba. Ty vole. Jak se to odrazilo, ty vole? To je hustý. Potřebuji ošetřit. To je debil. Krvácím jako vado. Máš to dělat kit? Jo, mám, počkej. Ty vole. Fakt? To je debil, vole. Tak teď do prdele si mě zabiješ, vole. Jsem umdlel. Já? Jsem tě trefil? Nevím, kdo střílel. Fakt? Já jsem prostě jako, kdo střílel po mně jako? Ale za tebou zombík. Já nevím, ale kdo střílel po mně, ty vole. Ti úplně nevím, ty vole. Jestli z toho mám dobrý pocit, ty vole. Jo, běž. Jo, pojď. Á, dobře. Pohodlíte taky tak. Jsem tu, ten někdo stojí v keři přede mnou. Jo, dobře. Kdo to je tam v keři? Já ještě nevím. Má survival backpack. Jsem já. Zabiju! A v jakém městě jste? V tom Akir Kedy? Hm? To není neznám, vole. Tam je ještě Nexo. Kicked off, vole. Player Kuba kicked off. No, protože vole. Já to ti to blbne, viď? Co? Že ti to blbne, že jo? Jo, vždycky jak se začalo na jiný server, tak mě to nejde. Vždycky věd. Dobrá práce, já jsem si zapnul s tým, ježiš, jdem. To už je můj strom. On už v tom Aki Kirby není na komíně hatchback? Ne, ale bývá tam občas, já to mám taky vysklinované. No, no, vlastně. To jenom když tam někdo parkuje. On tam bývá občas. To jenom když hraju já zase. To je asi dobrý ten, dobrý spawn mají udělaný. A kde přesně jste? Na komínem. Jak to máš vlastně ty kasárny vedno toho komínu? Za něma. Hotel Clear. Jako černý. Rosistický no, budova. Tam jak jsou ty dva bílé baráky. U sebe. Jedny baráky jsou ty továrny. A jedny baráky jsou toho jeřábu, tak u toho jeřábu ne. Na druhé straně, což je nějaká no, tyhle severní část města. Tam nevím, kam zleva, asi. To šlo z těch raxů někde. Ne. Té bílé budovy. To šlo z těch bílý? Já jsem slyšel dál trošku. Já někde zleva. Úplně z lesa. A nebo že jste umřeli, to je trochu problém, ty vole. Na vodovodému jsme přišli my. Jsi vole, až je dobrý? Já jsem v tom jílouce naproti. Ale mě zbrzdil, vole, já se nemohu jít, no. Já jsem zase jako zase tebe, abych mohl zbrnout. Ale u toho stromu seš ty? U stromu nejsem, já jsem u keře. U garáže. Jsi v keři teda. Aha. Ty seš to dobrý. Jsem level 3 hunter. Vyskočíš to. Nesejmu. Jsem v keři u nějaký garáže a srny a hledám, kde umřeli oni. Bych řekl, že my jsme před tebou někde. Ne, za ním, on běžel ty garáže a my jsme byli na... No tak. Pravo o... Jak je tam jak kdyby rozpojené ty keře? Kubo, dobře si to rozmyslí ty strany, vidět ti to nejde. Tak to uvažoval. Podle mě jako říkání strany je úplně na hovno, protože zrovna nevíte, jak je ten... No já jsem to jo, jako... To já se vím, ale nevidím toho typa na vole. A ty tam vidím běhat. Hej, Johne? No. Víš, jak já tady už je vidím, počkej. Jo. Okay. Vidím vaše mrtvole, se tady teplíte. Ty vole, už tři po mně. Buzeran tvoje skurvený. Ne, to je po mně, to tady lítá. Fuck off, ty vole. Že to jde z toho baráku? Ne. Ne, to jde zleva. Ode mě je to na západ. Od tebe západ. To je někde tam nějaké to je takový, tam je takový lesík, vole, tam někde leží. Tak já běžím k tobě, jo. Taká gejba, vole. Bohužel zatím nevidím, já bych ho jako sejmul, ale... Musel bych ho aspoň zahlídnout, vole. Nějak mám základní zbraně, jo. Ale kde tak... Ty už jdeš z toho pole, jo? Tak bacha, to ven to víc doleva, tě nevidí. Nevím, jak bych ti to řekl, no utěkám prostě z lesa a slunku mám na levé ruce. A vím, že jsem... To jsme někde u sebe. Ty pičo! A! Jdu nám dozad. Jsem přeběhl nějakou tu cyklostezku. No, je to čekovat. Ty vole, jdu smrky. No, hodně. Bacha, jo?
Já vím, vidím ho, no, ale já už tím moc neudělám. Z těch budovy a tak, ty vole. Ty vole. No, už jsem nic neudělal. Na blízko, vole, mě sundal jak malýho kluka, vole. Ty vole, dobře. Tak to bylo rychlý. Mám, protože jsme běželi jak čuráci, vole. Ale já jsem ho sejmul, jednou. Tak bohužel tímto velikým neúspěchem, který byl totálně, ještě se k nám teda přijal z Dark tady v tom díle, bude i v dalším, já jsem to neřekl. Jak to říct, no prostě jsme to postrali, tam kluci umřeli, já už jsem pak se sniperkou samozřejmě na blízko neměl šanci, s pistolí jsem to moc nevyřešil, zaměřil jsem, aby zase nedostal zjeba na YouTube od nepamatuju si koho, to se omlouvám. Že mu to trhá žíly, když nezaměřuju, tak jsem si zaměřil a stejně mi to bylo k hovnu, protože jsem levý jak šavla. Takže já hnedka budu pokračovat s natáčením natáčením dalšího dílu, takže vy se těšte. Já už jsem zase do Hunter 2, prostě je to na prd. Děkuju vám za sledování a těšte se na další díl, no, držte nám palce, jdeme na ně, jdeme pokračovat. Čau.